Dopřeješ si před spaním ještě takhle večerní svačinku, ale víš, co to pak dělá s tvým tělem? Dát si po večeři ještě něco malého je přece za odměnu, ne? Když to vezmeme vědecky, tak podle výzkumu Sečina Pendy má tělo biologické hodiny nejenom v mozku, ale i v trávicím systému. Takže když se večer najíš, tvůj trávicí systém se nastartuje. A to i přesto, že se tvůj mozek snaží usnout. A co víc? Světlo a jídlo jsou dva hlavní časovače našich vnitřních hodin. A tak jídlo pozdě večer může zcela rozhodit tvůj cirkadiální rytmus. Tělo si prostě myslí, že je znovu den. No a podle toho tak vypadá i tvůj spánek. A i tohle má své řešení. Poslední větší jídlo si dej ideálně 3 hodiny před spaním. Pokud tě ale přesto honí mlsná, dej si teplý bylinkový čaj nebo takzvané zlaté mléko s kurkumou a s kořicí. A v neposlední řadě se zkus vyvarovat cukru a těžkým jídlům. A jestliže budeš jíst pozdě večer, tak tě to může stát klidný spánek. Takže ano, ta sušenka před spaním chutná skvěle, ale říká tvýmu tělu: vstávej, jeden. Tohle je další tip z naší série 15 tipů pro lepší spánek. Ulož si tohle video, dej nám follow a vidíme se u dalšího tipu.